Tak bych tady dneska předvedl tady dvě kapsy k tomu ruksaku, tak se dají využít ještě mimo to, že se připnou a odepnou a tak zvýší nebo sníží litráž toho baťohu snupak. Ty odepnutý brašny jsou dvě, když se takhle dají k sobě, tak se dají prostě sepnout dohromady. To je poměrně masivní ten zip, ale je z toho takhle komplet sepnutý, který se právě pomocí tady toho systému, který jsem si pořídil, je to systém jeho, se to řekne, je to jako jeho jařmo, to dřív bylo, když tahal dobytek nějaký vozy nebo tak, tak to měl přes hřbet. Je to vlastně takový jakýsi slovní říčka, že taky se tohle studá na hřbet, ale na hřbet lidský. Nenašel jsem moc návodu, jak to připnout na YouTube, tak se pokusím to tady demonstrovat. Tady ty konce trojzubce měly ještě všechny krytky tady z toho, z té druhé půlky, kdy jsem to dostal. Nevím, proč to tam bylo, asi na další použití. Takže připíná se to tady nahoře pomocí tady těch dvou na každou stranu. Jeho rejšek a teďka na spodku tam prostě je to trošičku komplikovaný a ne jasný úplně. Jasný je, že se připnou tady ty dva trojzubce sem a pak už je to takový nejasný. Přišel jsem na jeden systém, který ukazuje, že tady ty z těch ramenních popruhů, že se jeden připne tady na to a druhý tady. Dá se to regulovat pochopitelně tady tím průvlakem a tady tím potom přitahovat nebo ubírat. Takže vlastně drží to dva popruhy. Zkoušel jsem to nosit, docela to jde. Je to tady teda z druhé strany, opět udělám. Takže taky to drží. A teďka jediný jaký zádrhel je tady to. To by mělo být provlečený tady tím přišitým popruhem, ale jelikož to má tu přesku tady na fest, tak to nepůjde. Tady by to šlo, když se sundá ten trojzubec bez problémů, takže malá úprava do budoucna odpárat a použít to stahovací jako tady. Jelikož to nemá tady ty dvě části, tak se používá jako jistidlo tuto, takže tady prostě bude končit a dá se to teda provlíct tady těma očkama a zajistí to takové komfortnější nošení. Neříkám, že to zrovna musí být bederák, ono to je dost vysoko. Ale jako už jsem to zkoušel nosit, je to docela příjemný a myslím si, že to najde uplatnění hlavně, když se jde někam na vícedenní túru a pak se třeba na jednom místě kempuje, nebo se prostě chodí nějaký hvězdicová túra a stane, nebo prostě ten kemp zůstává na místě s velkým baťohem. Takže se z toho dá udělat z těch dvou brašen baťužek malý a nemusí se tahat sebou. Už se mi to stalo v Rumunsku nebo na Ukrajině párkrát, že jsme prostě byli 2-3 dny na místě a šli jsme někam a musel jsem mít další ruksak a malý a to už je zbytečná váha, zbytečný zavazadlo navíc, takže tu z toho 2x15 litrů, 30 litrů na záda, docela příjemně se to nosí, dobře to větrá, takže systém jeho na snupak, kterým se dá udělat z jednoho ruksaku vlastně dva, jeden velký 40 litrový, jeden menší 30 litrů.